Než jsem nebyla, byla jsem jenom několika málo healingech, kde je tolik lidí. And you can really feel that you reach a higher vibration with this many people in harmony and synchronization. S takovým množstvím lidu je možné cítit opravdu vysoké vibrace a synchronizace, vysoké vibrace, které tady byly. So this connection that we have with everything, this oneness that we all are, is very important. To spojení, které máme se vším, ta jednota je velmi důležitá. When we are with like our teacher Swami Vishwananda, když jsme třeba se svým učitelem, jako je Swami Vishwananda, we realize that he is vibrating at a higher frequency. Uvědomujeme si, že on vibruje na vyšší frekvence. And you can feel in the room, tangibly feel the love vibration, the frequency of love. A je to hmatatelně cítit v té místnosti, ta frekvence lásky. And Swami and also Maha Om always tell us how the most important thing for a human life is to reach this divine love that we all are within. Swami a Maha Om nám neustále říkají, že to nejdůležitější na světě je dosáhnout té božské lásky, kterou máme v sobě a kterou v podstatě jsme. So how do we do that? How do we raise our frequency? Jak to udělat? Jak děláme to, že si zvedneme naši vlastní frekvenci? And so they tell us all the time. A oni nám to říkají pořád. How can we do this? Jak? Anybody? It's a question. To je otázka pro vás. Love, to love, they always say. To love. To love. That's it. The vibration of love is the frequency we want to reach. And we're very blessed. And that Swami Vishwananda, being the Satguru, if we make that connection with him, we'll become a devotee or a disciple. Jsme velmi požehnáni tím, že máme někoho jako s vámi a že můžeme být jeho učeníkem nebo oddaným. He actually uplifts us, our vibration. To, co on dělá, je, že pozvedá naši vibraci. So that it's more easy for us. He assists us in reaching this love within ourselves. Pomáhá nám v tom, abychom dosáhli té lásky v nás. Je to pro nás tak snazší. And also he assists us in making connections with other teachers that we have. Také nám pomáhá nastolit vztah, spojení s dalšími učiteli, které máme. For instance, Mahavatar Babaji is Swami Vishwananda's Satguru. Příklad Babaji je Swamiho Vishwanandy Sadguru. So that makes him our Param Guru, the Guru beyond our Guru. Proto my ho označujeme jako Param Guru a Guru za Guruem. And so therefore with Swami, with us, he helps us reach Mahavatar. So he lifts us up to a higher frequency so that we can reach him more easily. A tak nás s vámi vlastně zvyšuje naši frekvenci, tak abychom mohli dosáhnout na Mahavatara Babajiho. And actually, Mahavatar and Swami have the same message. V podstatě Babaji i Swami mají to samé poselství. And they always talk about this love connection, this frequency of love. Stále mluví o frekvenci lásky, o spojení s láskou. When Jagadishan explained to you about what happened last night, I don't know what he said exactly, but I would like to add something. Nevím přesně, co Jagadishan říkal o tom, co se stalo včera v noci, ale ráda bych k tomu něco dodala. Swamini Mohini did this wonderful Kalash Puja. Swamini Mohini dělala krásnou Kalash Puju. And everyone there reached this love vibration. They reached this divine within. A každý v té místnosti dosáhnul na tu vibraci lásky, na to božství v sobě. And it feels somewhat like, I like to think of it like somewhat like what Jesus Christ said, this peace that passes all understanding. Je to něco, o čem mluví Ježíš, jako o míru,
překonává veškeré porozumění, veškeré chápání. So Swami Vishwananda has given the blessing that I can, to his devotees, write and speak for the message, spread the message of Maha Om Babaji. Swami Vishwananda mi udělal požehnání, abych mohla jezdit a navštěvovat oddané Svámího a šířit poselství Babajiho. And it's just grace. A je to velká milost. Because Babaji can, he said to Lahiri Mahashaya, Babaji řekl Lahiri Mahashayovi, when one realizes his unity with mankind, když si člověk uvědomí svoji jednotu s lidstvem, all minds tak veškeré mysli become transmitting stations se stávají jakousi přenosní stanicí, through which he can work. skrz níž on může pracovat. So it's just grace Je to milost. of Swami and Mahavatar Swami that I'm able to do Mahavatar. this work. A já můžu dělat tuto práci. And the sole purpose is Účelem toho je, for those any of you that wish to be consciously and in the heart connected Mahavatar can do this. pro ty, co chtějí, aby se mohli vědomě napojit na Mahavatara Babajiho. So all the masters tell us, and Swami frequently, Veškeří mistři a Svámí nám často říkají, that this ending of the Kali Yuga that we're in že tento čas, konec Kali Yugy, ve kterém nyní žijeme, is the easiest of all the times. je ve Ram, skutečnosti Krishna, everybody. This is the easiest time nejsnažší dobou všech dob to reach the divine. k dosažení božství. And he tells us that it's just as simple as continuously chanting the divine name of whichever one that you like. Říká se, že je to tak snadné, že k tomu stačí opakování božského jména, jakého chcete. So when he was explaining earlier, what happened last night is that everyone in the group reached this vibration of oneness, this peace, this divine within. Everybody on the planet does this from time to time. To, jak včera všichni ty v místnosti dosáhli toho míru vevnitř, tak to zažívá to každý na planetě, občas, někdy. And I'm sure every one of you have had this more than once. A jsem si jistá, že každý z vás někdy občas zažil. But the thing is that we don't maintain it like Swami and Mahavatar. They maintain that frequency constantly. Akorát, že my v této frekvenci nezůstáváme neustále jako Babaji a Swami. And we have it for short or long periods of time and then fall back into Maya. Máme to jenom chviličku a pak spadneme zpátky do máje. But Mahavatar, Babaji and Swami were pleased last night. A Mahavatar a Swami byli velmi potěšení včera večer. Because it's very rare when an entire group reaches this simultaneously. Protože je velmi vzácné, když celá jedna skupina toho dosáhne současně. I would think that there was some in the Om healing that even reached that space tonight, but not all of us did. Řekla bych, že i dneska během Om healingu mnozí to zažili, ale asi ne všichni. So I'm telling this story as kind of an inspiration that maybe we all can embrace. Takže říkám ten příběh, protože nás to může inspirovat. That it's really easier to reach this oneness vibration than we allow ourselves to embrace, to do. Že je možné dosáhnout této vibrace. What are you thinking? Jednoduše, než si sami sobě dovolíme. Když si sami sobě dovolíme. Že je možné dosáhnout té vibrace jednoduše, než si myslíme, tak? Než si sami sobě dovolíme ji dosáhnout. So could I ask, what were you thinking? Na co myslíš? Já nic. What would you say? Nothing. Nothing. Oh, you're mindless. That's a good state. That's It's not crazy, he said. No, the mindless state is a good place to be. You Přesný look so stav je happy, I thought I would ask. být ve stavu bez mysli. Vypadáš tak šťastně, jsem musela zeptat.
When Swami told me 3 years ago now that he was going to make me a Swami when I was ready, Když mi před 3 lety Svámí řekl, že mě jednou učiní sváminí, až budu připravená, I asked him, well, what does it mean being a Swami? What is there to do? řekla jsem mu, co to znamená být svámí, co jako mám dělat. And he just said more responsibility. A on jenom řekl, víc zodpovědnosti. So I don't know, you've noticed this, but with me, and I've heard other people say the same thing. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale ostatní lidé říkají to samé. Swami says this himself, that he teaches indirectly. Svámí to říká, Svámí učí nepřímo. He teaches us through our life experience. Učí nás skrz životní zážitky, zkušenosti. And so it's not always physically or verbally that he teaches us. Mostly it's indirectly. Není to vždycky fyzicky nebo verbálně, ale většinou je to nepřímo. And of course we all want to be in his physical presence. Všichni samozřejmě chceme být v jeho fyzické přítomnosti. But where really the deep, most of his teachings is guiding you back within yourself. Ale většina jeho učení nás vede hluboko dovnitř. So I was sort of ambivalent. I'm just using this as an example. Sorry? I'm using this as an example of his indirect teaching. Používám to jako příklad jeho nepřímého učení. So 2 years later, after he said, I'm going to make you a Swami when you're ready. 2 roky poté, co mi řekl, že jednou budu sváminý, až budu připravená. I thought, okay, he's always asking me every time I see him, you've been thinking about that. And I was okay if he made me a Swami or not, or okay if he didn't. Pokaždé, když se mě ptal, mně to bylo celkem jedno, jak dobře, buď mě uděláš, nebo mě neuděláš sváminý. But unknowingly to me, he was working that whole 2 years on teaching me something. Ale já jsem si neuvědomovala, že celé ty 2 roky mě učil něco. And so when 2 years later I made up my mind, okay, I'm going to ask Swami. V 2 letech jsem se rozhodla, zeptám se ho. Please don't talk to me anymore about it until you're ready to do it. Or not do it, or just not do it. Už o tom se mnou nemluv, dokud mě neučiníš tou sváminí. So when I came, I never got the chance to ask him that because he had already set up that he was going to do it. So it took me that 2 years to learn that lesson that he was trying to teach indirectly. Trvalo mě 2 roky nepřímo, než jsem prostě pochopila to, co jsem měla pochopit. I think it taught me to be more alert. Naučilo mě to být více si vědoma. To how he teaches. Tomu, jakým způsobem on učí. Because I never analyzed that in those 2 years, like what is he really saying, what is he really wanting to say. Protože v těch 2 letech jsem nikdy neanalyzovala, co on to vlastně říká, co mi chce říct. Like he was saying when you are ready. On říkal, až budeš připravená. So the minute I was ready, a v momentě, kdy jsem byla připravená, he did this. Tak to udělal. So I'm just mentioning this as an example of how you might be inspired to look at your own life and your own interactions with Swami to be more clear on how it is he teaches and what he's teaching you. Říkám to, protože vás to může inspirovat k tomu, abyste se dívali na svůj život a k tomu, jak on nepřímo nás vede a učí, abychom si toho byli vědomi. So recently, Swami, as you all know, created country coordinators for every country. Nedávno Swami zvolil koordinátory pro každou zemi. And Jagadeeshan je pro Česko. I've been wanting to come to Czech for a long time, not knowing why. Nevěděla jsem proč, ale už dlouho jsem chtěla přijet do Čech. And wanting to see Prague. Chtěla jsem navštívit Prahu. And I find the people here, even though I haven't spoken to many of you individually. A i když jsem s mnohými z vás individuálně nemluvila, tak shledávám místní lidi. That I can feel.
I can feel that you're very beautiful. Cítím, že jste velmi People. krásní a hlubocí. And many of you very devoted to Swami. A mnozí z vás velmi oddaní Svámimu. And on some level I wanted to come and experience this, and I thank you for that. A tak vám děkuju, protože jsem to chtěla zažít. So Jagadish is being a country coordinator, and one of the things that Swami has said is that once a year, his wishes are that each country have a meeting where all the devotees in each country are invited to an event. A Svámi si přál, aby každý rok, aby alespoň jednou za rok si oddaní sešli z té země a udělali si nějaké setkání. And what he hopes to create with us, what he wants to give us the opportunity to create together, Chce nám tím dát příležitost, abychom vytvořili is community komunitu through cooperation skrz nějakou spolupráci instead of competition. místo soutěžení. It seems to me today that you as a group in the Om Healing are well on your way to creating this unified community through the Om Healing. Přijde mi dneska, že vy tady, ta skupina, co jste tady byla na tom Om Healingu, jste na cestě k vytvoření nějaké takovéto komunity. This is what Swami wishes for every country. S vámi by si tohle přála pro každou zemi. So I would encourage you to work with Jagadish Ráda bych vás podpořila, abyste tady spolupracovali s Jagadishinem. and continuing to grow this Swami Vishwananda community. A aby tato komunita rostla. I have to have notes. Sorry. So I know it's been a long day, Že and to byl dlouhý den, you're probably tired and have to work tomorrow. možná jste unavení a zítra musíte jít do práce. What I thought I would do is I have something else to share, special. Mám pro vás něco speciálního ke sdílení. And then I would offer the opportunity to ask any spiritual questions. A potom bude příležitost klást jakékoliv duchovní otázky. If you have in this room, either for me or Swamini Mohini. Na mě nebo na Svámini Mohini. And then if you have any private questions, Poté, teprve pokud byste měli or nějaké personal soukromé, questions, osobní personal otázky, questions, after the spiritual questions, if there are any, po těch duchovních otázkách I will obecného go into charakteru, this room off to the side, tak půjdu tady do této místnosti. and I would offer, Swami has given this blessing. A s vámi mi dal toto požehnání. If you have any personal Pokud máte questions, you nějaké can ask. osobní otázky, Or můžete se if zeptat. you like a blessing, Nebo pokud I can chcete go in there. požehnání. while they're breaking down the room and taking the things to the car and all that, we Když can to do tady that začneme part. uklízet. But first, I have something special for you. Ale nejdřív něco zvláštního, speciálního. How many know what Ishtadev? Kdo z vás ví, co to je Ištadev? Some. Well, the simplest explanation that I can think of is the form of the divine that you like. Nejjednodušší vysvětlení, které můžu poskytnout, je to taková forma božství, které máte rádi, co máte rádi. And that you feel in your heart that you love and are very close to. Cítíte ve svém srdci, že jste tomu velmi blízcí. For me, that's Mahalakshmi. Pro mě to je Mahalakshmi. So I get her name, and that was very nice, Swami. So since birth, I have been, through like speaking with Babaji, I see and hear the etheric beings, the divine beings, the gods, the goddesses. Od dětství jsem viděla eterické bytosti a bohy, bohyně, Babaji. So I explain to people, it's like breathing. We don't think about it. Je to jako We just dýchání, breathe. nemyslíme na to, prostě dýcháme. It's a gift from God, like Je to our dár life. od Boha. So yesterday on the plane coming Včera over, v letadle, když jsem letěla, coming over here from Germany,
I suddenly see Maha Lakshmi on the inner screen. Sometimes I see her outside here, but she was on the inner screen. Spatřila jsem svým vnitřním zrakem Maha Lakshmi. And I could hear her. A mohla jsem jí slyšet. And A mohla jsem jí slyšet. so she had never asked me anything like this before. A to, o co mě požádala, mě nepožádala ještě nikdy předtím. And she said very sweetly, A řekla mi velmi sladce, like a mother to a young child. jako matka malému dítěti. She said very sweetly, would you take a message to the Czech people for me? Mohla by si ode mě vzkázat něco lidem v Čechách, Čechům? So of course I said yes. And it's very Řekla short. jsem ano, to je to velmi krátké. And I just took notes, and so I will kind of be ad-libbing a little bit from the notes. But Dělala jsem si poznámky, tak budu trošku číst but poznámek. this is what she said. Ale tohle je, co ona vám vzkazuje, řekla. All my children I love the same, Já miluju všechny děti stejně, with all my heart. celým svým srdcem. She said there are a lot of mysteries Řekla, že je spoustu záhad, about Earth and mankind that Co se haven't been revealed yet. týče lidstva a země, které nebyly ještě odhaleny. But she said one day, when the time is right, A řekla, že we jeden will den, all know everything. až bude These správný mysteries will čas, be revealed. všechno bude odhaleno a všemu budeme rozumět a vědět. And what we read about is the golden age or the new age, Jste o tom určitě whenever četli, that happens. ať se to stane kdykoliv. She said that the divine beings are always with you, and she will always be with you however long it takes. A řekla, že božské bytosti jsou neustále s vámi a budou s vámi neustále, ať to trvá jak dlouho chce. That is, until the earth experience is finished for everyone, she will be available. Divine Mother in any form you like. To znamená, do té doby, dokud vaše pozemská zkušenost tady trvá, tak bude k poskytnutí. Mother Mary, any jakákoliv forma, její forma, ať je to available. Matka Marie, nebo So she said within these mysteries of the earth, v těchto zádách o zemi. pardon? No, I'm just... Okay. She says that we're in the duality. We all know we're in the duality. And so we have what we identify as good and bad experiences and happy and sad experiences. Žijeme tady v dualitě, takže některé věci poukazujeme na ně jako dobré a špatné. But she said, remember that everything that happens in your life has a purpose. A řekla, ale pamatujte, že všechno, co se v našem světě děje, má svůj účel. And so she says that since she's always with you, A the říká, Divine Mother in jelikož je any form, neustále s váma, božská matka v jakékoliv podobě, in times of trouble, v čase potíží, the Mother is there for you. matka je neustále pro vás. To pray, to call to her. Můžete se k ní modlit a volat jí o pomoc. So she says, listen to what your teacher Swami Vishwananda tells you. Já říkám, naslouchejte tomu, co vás učí s vámi Vishwananda. She said, open your heart to love, Otevřete své srdce lásce. no matter in all the experiences, whatever the divine sends or doesn't send, open your heart to love. Ať vám posílá božství jakoukoliv zkušenost, jakýkoliv zážitek, otevřete se lásce. She said, remember, I am always with you. Řekla, pamatujte, že jsem neustále s vámi. And she ended with this, A ukončila takto. I love each of you more than the human mind can conceive. Miluju každého z vás víc, než to lidská mysl dokáže pochopit. Divine calling. Nehovor ze zhora asi. So
So does anyone then have any spiritual questions for Swami Mohini or myself? Tak čas na otázky. Dejte se, čas na otázky. Everybody's shy, or everybody knows everything? Jste nesmělí nebo všechno víte? That's a good place to be. Swami says when you have no more questions, that's a good thing. Swami říká, že když už nemáte žádné otázky, to je báječné. But then we ask ourselves, how many of us are enlightened? We must have questions. Ale pak si řekneme, kolik nás je osvícených. But maybe, I see one. A otázka. Já bych se chtěl zeptat, jak to bude vlastně z toho 21.12. What's gonna happen the 21st of December? I actually can answer that one truthfully. To můžu pravdivě zodpovědět. Nothing you're going to notice. Nic, co čeho byste si všimli. Just be patient. The changes that do happen, they happen all the time. Buďte trpěliví a vězte, že změny, které se dějí. Just be patient. These are some of the things that will be revealed in the proper time. A věci některé budou odhaleny v pravý okamžik. Prostě buďte trpěliví. But there's no big end of the world or any of that. Ale není žádný velký konec světa nebo něco takového. Je možnost být duchovním učitelem. Že se pravidelně ukazují různí učitelé. Is it possible to have more spiritual teachers? Because she sees lots of them. Yes, I myself have many etheric teachers. Ano, já jsem měla spoustu eterických učitelů. Takže si nemusím volit. So she doesn't have to choose. There is a time when it's time. Když je čas, tak přijde čas. When you will find your Satguru, your heart teacher. Kdy najdete svého srdečního učitele, svého Sadguru. But it took me all my life, which is quite a few years, Ale mě to trvalo skoro celý život. to 2006 to meet Swami Vishwananda. Potkala jsem toho svého učitele v roce 2007 s vámi, Who is my Satguru for many který lifetimes. byl mým Sadguruem po mnoha životů. But I've had many wonderful etheric teachers, including Babaji since Měla 1985. jsem spoustu báječných eterických učitelů, včetně Babajiho. And Jesus Christ since I was born. A Ježíš Kristus, co jsem od malička. But Swami says there is a time. There is a time when you will meet the Satguru and you will know in your heart. S vámi říká, že pro každého je čas, kdy se setkáte se svým Sadguruem a budete to vědět ve svém srdci. And that's my experience. A to je můj zážitek. Můj taky. So yes, a lot of us have many teachers. I always say I've had so many in my life. Říkám, that měla jsem jich mnoho, těch učitelů. I think I must have a ton of karma. Asi jsem měla lots of karma. spoustu karmy, tunu. Can you say something other about the goddess, like Parasvati and Mahakali? How are this goddess? How do you think about her? What do you think about her? About who? About Parasvati and Saraswati. Well, they are Divine Mother. Otázka na božské matky, jako je different Saraswati a Mahakali, další formy božské matky, jestli to tak chápu dobře. Different aspects of Divine Mother. Jsou to různé aspekty božské matky. And I would recommend that you do some reading. Doporučuji ti, aby si o tom něco přečetl. A book that I could recommend, or three I think, are called Just Love. Můžu doporučit tady jen lásku. On the table here. You can find out such things in there. Tam můžeš o tom něco najít. My dentist is reading this book because he asked her questions.
Máte otázku? It was her question. Oh, it was her question. I translated. Did you have a Okay. question? Actually, he could read, if she really wants to know about the goddesses, you Pokud should opravdu read, chcete vědět něco o božských aspektech, Guruji always recommends you to read the Devi Mahatmya, tak doporučuje tuto knížku, co zrovna ona. Devi Maha. because in there it explains how the different forms, like Tam je vysvětleno, jak jsou různé, o různých aspektech. yeah, different aspects and how they arose from Divine Mother and jak- when they arose. A So, jak a kdy všechny jakoby povstaly z božské matky. you know, like they say that Kalima is in every woman actually. Říkají, Just že Kali- there's a time for her to Kali come má out, you know. Ve všech ženách. When you feel it's enough, then it's time A to, někdy je čas jí you know, vydat to, ze sebe. it is Když je true něčeho because dost, tak prostě because the mother has the capacity to bear so much. If you just look at Mother Earth matka má herself. tu kapacitu snášet toho hodně, jako matka země třeba. So in the Devi Mahatmya, it gives a very beautiful explanation. V té So if you knížce want to, you should krásné read up. vysvětlení. Yeah. He always recommends that. Maha Devi. Devi Mahatmya. Did you get Devi that Mahatmya. name? Mahatmya. Devi Mahatmya. And this would have more detail about each one. Yeah. The book she's recommended. A tam je spoustu detailů. Devi Mahatmya. Actually, Springer they're selling them in Springer. If you want to go, I'm sure you could buy it on the online book. Or what do you? Amazon.com. Yeah, you would probably be able Amazon.com to probably get have it, it. she's saying. I'm sure you would. Yeah. So any other questions? Okay, I think we should end with a song, huh? So, tak si něco zaspíváme a pak se uvidí. And the song